Na ostrově Sodor byl překrásný den. Tomáš a Percy měli v brendemských docích plno práce s přesunem nákladních vagónů. Haha, dávej pozor, Percy, jede k tobě vagón! Ale byli trochu neopatrní. Vy dva brzy způsobíte nehodu. Dáváme si pozor, Kranky. Ano, velký pozor. Posílám ti další vagón, Tomáši. Avšak Tomáš ani Percy moc opatrní nebyli. A tady je něco pro tebe, Percy. Tomáši. Co jsem vám říkal? Podívej, kovový muž. Robot. Robot? Vy hloupé lokomotivy, to není robot, to je brnění. Jako nosili rytíři. Doufám, že jste ho nepoškodili. Myslím si, že ne. Je, hýbe se. Neboj se, Percy, je to jenom brnění. Ale komu asi tak patří? Lokomotiva Tomáš. Král železnice. Dávno předtím, než existovaly železnice, vládly na ostrově Sodor králové. Nejvýznamnějším králem Sodoru byl král Godrik. Krále Godrika měl každý rád. Chránil svůj ostrov před vetřelci spolu se svou družinou chrabrých rytířů. Pod Godrikovou vládou se žilo dobře. Byl to zlatý věk. A král Godrik nosil zlatou korunu. Avšak jednoho dne byla koruna ukradena. Zloději byli nakonec dopadeni, ale koruna zůstala ukryta. Nikdy už ji nikdo nespatřil. Zřícenina Godrikova hradu se dodnes nachází v Alvstedu, na pozemku hraběte ze Sodoru. V současnosti místo rytířů v nablízkaném brnění o ostrov pečují železniční lokomotivy. A místo padacího hradního mostu na pevninu do města Vickerstown pouští lodě most zvedací. Jednoho dne se Tomáš s Eny a Clarabel jeli umýt. Tomáš se svými vagóny nebyl jediný, kdo na místo dorazil. Proč pak nás dnes chtějí všechny umývat? Určitě se něco děje. Dnešní den je jistě něčím výjimečný. Slyšela jsem, že Spencer se dnes vrací z pevniny. Doufám, že nás všechny nechtějí umývat jen kvůli Spencerovi. Já slyšel, že veze velmi významné cestující. James má pravdu. Přijíždí k nám výjimečná návštěva. Hrabě ze Sodoru se vrací domů ze svých mnohaletých cest kolem světa. Každá lokomotiva a každá železniční stanice musí při jeho příjezdu vypadat co nejlépe. Tomáš a jeho přátelé se velmi těšili. Nikdy dříve se s hrabětem nesetkali. Všechny mašinky a všichni hosté čekali na Spencera, až přiveze hraběte.
Už jedou. Dámy a pánové, lokomotivy a vagóny, představuji vám Sira Roberta Norembeje, hrabě ze Sodoru. Aha, oslava, to je ohromné. Sire Roberte, shromáždili jsme se zde, abychom... Ne, pokračujte dále, nechtěl jsem vás rušit. A navíc jsem slíbil Mili, že budu ve dvě doma. Vážně? Přeji příjemnou zábavu. Vidím, že se skvěle bavíte. Naschledanou! Mili? Kdo je Mili? Mě se neptej. Nikdy jsem o ní neslyšel. Drazí, omlouvám se, že jedu pozdě. Už hrabě dorazil? Přijel a odjel, Percy. Přijel a odjel. Druhý den poslal tlustý přednosta Tomáše do doků, aby připravil hraběti jeho náklad. Naschledanou, Kránky! Uvidíme se později. Doufám, že už nespůsobíš žádnou škodu. Tomáš pomalu stoupal nahoru do svahu k hraběcímu pozemku. Úžasné, naprosto skvělé, vyšší, větší, odvážnější. Hele, přijíždí můj první náklad, Mili! Už jedu, pane. Zdálo se mi, že vidím stoupající páru. Ahoj, ty jsi Mili? To jsem já. Jezdím po kolejích hraběcího pozemku. Ty musíš být Tomáš. To jsem, ale nevzpomínám si, že bychom se potkali. To mě nepřekvapuje. Hrabě byl dlouho pryč a já trčela schovaná v depu. Ale teď jsem opět venku a těším se na pořádnou jízdu. Stůj klidně, Mili, nakládáme! Oh, omlouvám se. Ach ne, stejná bedna, která mi upadla v depu, ta, ve které bylo to brnění. Je velmi staré a vzácné, tady chci říct, velmi pevné, Tomáši. Takže si ho určitě nepoškodil. Odneste to brnění ke mně, chlapci! Bude mě strážit. Děkuji, Tomáši. Kdybych jen měl zlatou korunu krále Godrika. Je to jediná věc, která mi chybí, abych mohl dokončit svůj plán. Naschledanou, Tomáši. Naschledanou. Tomášovi vrtalo hlavou, o jakém plánu a zlaté královské koruně mluvil. Jednoho večera se ke zvedacímu mostu blížila stříbrná lokomotiva, která se vracela zpátky na ostrov. Spencere! Už jsi zpátky? Hrabě si mne znovu od vévody a vévodkyně z Boxfordu vypůjčil, abych sloužil jako jeho soukromá lokomotiva. Většina lokomotiv má na práci něco užitečnějšího, jako je například táhnutí rychlíku nebo vlečení těžkého nádhlu. Být soukromou lokomotivou je velice užitečná práce, Gordne. Hrabata ocení pouze ty nejkvalitnější lokomotivy a nejrychlejší. Ty nejsi nejrychlejší, Spencere, ale já. To je také důvod, proč táhnu rychlík. Jsem bez pochyby rychlejší než ty. Copak to nevidíš? Jsem proudnicový. Možná byste si měli dát závod a dokázat to. Bude mi potěšením. Stejně jako mě. Bude to první věc, která nás ráno čeká.
Následující ráno Percy přivezl Gordonovi vagón. Kde je Spencer? Myslel jsem, že si dáme závod. Rychlíky totiž vždycky vyjíždí včas. Možná dostal strach, že vyhraješ. To máš asi pravdu. Dobré ráno, Gordone. Uvidíme, kdo z nás je nejrychlejší. Počkej, to není fér. Nikdo neřekl, že startujeme. Gordon spěchal za Spencerem. Ale bylo těžké nabrat rychlost se čtyřmi těžkými vagóny za sebou. Už ho skoro doháněl. Ale Spencer náhle sjel z hlavní koleje k hraběcímu pozemku. Kam to jedeš? Už jsem tě skoro dohonil. Jenom klid, nic si z toho nedělej. Mám teď důležitější práci. Dáme si závod někdy jindy, Gordone. Toho rána Percy pracoval v Brandemských docích. Najednou si všiml, že se za bednami schovala nějaká lokomotiva. No teda, proč jsi to udělal? Myslel jsem si, že si to máš. Co tady děláš, Spencere? Přijel si odstavit vagóny? To určitě ne, drahý Percy. Přivezl jsem sira Roberta, který má zde důležité jednání s manažerem Doku. A to je škoda. Myslel jsem, že už ti konečně dali pořádný úkol, aby si byl k něčemu užitečný. Odpoledne Tomáš potkal Spencera v lomu Modré hory. Ahoj, Spencere, přijel jsi odvést kameny? To rozhodně ne. Já a hrabě zde máme důležitou práci. Tak fajn, Spencere, co uvidíš si? Ale ty vezeš kameny, Spencere. Teď jsi opravdu užitečný. Tohle není práce pro tak úžasnou lokomotivu, jako jsem já. Hrabě ocení pouze ty nejlepší lokomotivy. Zapomněl jsi? Když Tomáš sledoval, jak Spencer odjíždí, přemýšlel, k čemu ty obrovské kameny hrabě potřebuje. I ostatní lokomotivy byly zvědavé. Zaslechl jsem, že si objednal koleje a pražce. Určitě staví novou trať. Ke stavění železniční tratě nepotřebuješ velké balvany, Percy. Potřebuješ je, když stavíš most, Gordone, nebo novou stanici. Ale proč bych chtěl mít zastávku na svém pozemku, Hiro? Vždyť tam nikdo nejezdí. Když tu se objevil Toby s velmi důležitou zprávou. Henry se nám porouchal. Neříkej mi, že opět potřebuje speciální uhlí. Ne, Gordone, to už bylo před lety spraveno. Praskl mu pojistný ventil a tlustý přednosta chce, aby jeho těžce naložený vlak Percy odtáhl na hraběcí pozemek. Pět ran do komínu, pojedu na hraběcí pozemek a zjistím, co doopravdy staví. Ale Percy nemá tolik síly, aby utáhl těžce naložený vlak. Já jenom vzkázal, co jsem měl. Percy dorazil do Brandemského domu. Chudák Henry byl se svým prasklým ventilem odstaven na vedlejší kole. Percy se moc těšil. Nikdy předtím žádný dlouhý, těžce naložený vlak netáhl. Ahoj, Jamesy. Hádej, co se děje. Jedu na hraběcí pozemek. Tlustý přednosta si přeje, abych odvezl ten těžce naložený vlak tamhle. To se pleteš, Percy. Tlustý přednosta požádal mě, abych odvezl tento vlak, ne tebe. Ale to by mi řekl, že ho mám odvést já. To by? Odkdy ten říká ostatním lokomotivám, co mají dělat? Ahoj všichni. Tlustý přednosta mě poslal, abych odvezl tento vlak na hraběcí pozemek. Ale vždyť o to požádal mě. Ne, Percy, říkal jsi, že tě požádal Toby. Jamesy, dávej pozor, kam couváš. Jamesy. To není fér. A tak se Tomáš a Percy postavili před něj. Uhněte mi z cesty, tohle je můj vlak.
Ne, Jamesy, tlustý přednosta řekl, že... Ahoj, já... Percy, Tomáši a Jamesy, jsem rád, že jste připraveni k odjezdu. Připraveni k odjezdu, pane? Řekněte jim, aby mi uhnuli, pane, zatarasili mi cestu. Prosím, pane, řekněte nám, kdo potáhne ten naložený vlak. Samozřejmě všichni. Tento vlak je příliš těžký, aby ho některý z vás táhl sám. Musíte ho táhnout společně. Společně? Dohromady? Dohromady. A tak se Percy, Tomáš a James připojili k vagónům a vyjeli směrem k hraběcímu pozemku. Slyšíš kola, jak vršou nahoře ve skalách? Slyšíš kola, jak střípou tam ve skalách? Do práce všichni se dají, zas a zas. Práci všichni svou znají, mají svůj čas. Jeden tam za nimi, zažije nadšení. Ha, ho, hej, jo, do hoří kamenolovku. Ha, převážíme ho, nakládáme. Přivezeme svůj náklad, jedem stále dál, vyložíme svůj náklad, velký val. Pracujeme tu stále, den co den, zůstaneme tu dále, den co den. Jeden tam za nimi, zažijem nadšení. Ha, ho, hej, jo, vodohorský kamenolov. Ha, rakodíme, uháníme. Převážíme, nakládáme, jo, modrohorský kamenolom. Když mašinky dorazily k hraběcímu pozemku, uviděli nové koleje a dřevěné pražce, kameny a stavební materiály. Pak se před Tomášem objevil jeho starý kamarád, buldozer Jack. Co ty tady děláš, Jacku? Ahoj, Tomáši. Pomáhám hraběti s jeho stavebním projektem. Opravuje hrad Alvsted. U vyhaslých kotlíků? Tak tohle tedy staví. Ty já. Raději jdu zase pracovat. Je tady stále ještě hodně práce. Těžce naložený vlak byl rozpojen. James a Percy odvezli stavební materiál, zatímco Tomáš odstavil vagón s bednami a krabicemi na novou vedlejší kolej. Počkej chvíli, tahle bedna má být odvezena do depa, Tomáši. Do depa? Ale kde to je, pane? Je to něco pro Viktora? Pro Viktora? Mohu to odvést? Prosím, pane, prosím. Zvládnu to odvést. Myslím, že hrabě dá přednost tak úžasné lokomotivě, jako jsem já, že ano, pane? Jestli jste všichni tak zvědaví, proč ho neodvezete společně? Na odvezení jednoho vagónu přeci nepotřebujete tři lokomotivy. Dobře, Jamesy, můžeš tady zůstat. Ne, já chci také. Počkejte na mě! Tomáš, James a Percy přijeli do depa. Viktor byl překvapen, když je uviděl. Ahoj, kamarádi. Co je v té bedně, že jí muselo přivést tolik lokomotiv najednou? Nevím, co v ní je, Viktore. Hrabě nám to neřekl. Miluji překvapení. Vy ne? Zvedněte ji, chlapci. Páni, seznamte se se Stevenem. Překvapení. Ahoj, Stevene. Takovou lokomotivu jsem ještě nikdy neviděl. Myslíš lokomotivu plnou rezavých děr? Nikdo mě hodně dlouho neviděl. Má kola se spoustu let nehnula z místa. To mne nepřekvapuje. Mám takový pocit, že máš poškozený kotel. A také komín. A o nátěru se nemusím ani zmiňovat. Potřebuje trochu opravit, ale je nádherný, že ano? No? Spíše brzy bude. Neboj se, příteli. Brzy tě celého opravíme. Výborně. Zatím nashledanou. Nashledanou. Uvidíme se. Brzy se uvidíme. Pane,
zajímalo by mě, tedy všechny lokomotivy by zajímalo, jaké jsou vaše plány. Proč opravujete hrad a stavíte nové koleje? A co je uvnitř vašich beden? Všechno má svůj čas, Tomáši. Brzičko se ovšem dozvíte. Je to součást mého velkého překvapení. A co Steven, pane? On je také součástí velkého překvapení? Pro Stevena mám zvláštní úkol. Důležitý speciální úkol. Ale bude nejlepší, když mu nic neřeknete. Alespoň prozatím, Tomáši. Čeká nás ještě spousta práce, než se do úkolu pustí. Dobře, pane. Nic mu neřeknu. Slibuji. Toho večera v Tidmouthském depu Tomáš, Percy a James vyprávěli ostatním lokomotivám o Stevenovi. Jakže to vypadá? No, je celý obložený dřevem a má ohnutý komín. Vypadá chudák, jako by ležel dlouhou dobu na šrotišti. Je starý, starší než všechny lokomotivy, jaké jsem viděl. Já bych ho chtěl vidět na vlastní oči. Já také. Následující ráno měl Henry stále problém se svým pojistným ventilem. Já nedokáži vypustit z komína páru. Neboj se, Henry, odvezu tě do depa. Viktor tě opraví během chviličky. Emily byla šťastná, že může Henryho odvést do depa, protože chtěla spatřit starodávnou lokomotivu. Ale když dorazila na místo, žádnou lokomotivu neviděla. Haló, je tady někdo? Ahoj, tady nahoře. Ahoj, já jsem Emily. A tohle je Henry. Já jsem Steven, rád vás poznávám. Co tam nahoře děláš? Přestavují mě tady na letadlo. Vážně? Ne, chtějí mi zkontrolovat podvozek a také opravit má kola. Emily nebyla jediná lokomotiva, která chtěla Stevena vidět. Ať mi vyhasne kotel. Co vás všechny k nám dovedlo? Všichni potřebujete opravit? Přivezla jsem Henryho, Viktore. Potřebuje opravit pojistný ventil. No, vlastně jsem jednou vykašlal z mého komínu saze. Trošku mne zlobí brzdy, ale myslím, že... Ve skutečnosti jsme se všichni přišli podívat na Stevena, Viktore. Stejně jako my. Opravdu jste se všichni přišli podívat na mne? Ano, Stevene. Lokomotivu jako si ty jsme nikdy neviděli. Vážně jsi tak strašně moc starý. Steven je jedna z prvních parních lokomotiv, jaká byla vyrobena. Viktor má pravdu. Jsem tady hodně dlouho, ale nebýval jsem vždycky takhle rezavý. Pamatuji si časy, když ještě nejezdily lokomotivy a vagóny po kolejích táhly koně. Parní lokomotivy byly novinkou a lidé nám příliš nedůvěřovali. Vždy jsme nefungovali tak, jak bychom měli, nebo vůbec. Byli jsme nové a hojně se s námi experimentovalo. Brzy jsme však dokázali, že jsme silnější a rychlejší než koně. Byl jsem rychlý jako blesk. Jo, říkali mi raketa. Pořádali se závody. Lidé stáli podél kolejí a sledovali nás. Pracoval jsem v dolech a později v přístavech. Mé písty rychle pumpovaly. Dokázal jsem uvést 4 vagóny naraz. Ale od té doby se lokomotivy trochu změnily. Vy nové lokomotivy jste velmi rychlé a silné. Proto už dnes nepracuji. Viděl jsi někdy rytíře v naleštěném brnění? Ne. Možná jsem starý, ale tak starý zase ne. A předtím, než se zeptáš, dinosaura jsem také nikdy neviděl. Nemusíš se stydět. Jak se jmenuješ? Já jsem Percy. Nemusíš se stydět, Percy. Pokládání otázek je nejlepší způsob, jak se dozvědět něco nového. Po celý týden se tvrdě pracovalo na opravě staré lokomotivy.
Tomáš a jeho přátelé přijížděli kdykoliv to bylo možné. Chtěli vidět, jak práce pokročila. Brzy byl Steven opět nablýskaný a jako nový. Měl srovnaný komín, měl spravený kotel, dostal svůj starý tender, parní píšťalu a také krásný nový nátěr. Teď už budeš zase užitečný. Divil jsem se, kam jste všichni zmizeli. Jsem přednosta stanice a vy všichni máte spoustu práce. Omlouváme se. Počkej, Percy, Tomáš a James také. Hrabě ze Sodorum nepožádal, abych vás tři k němu poslal. Potřebujete pomoc jeho speciálním úkolem. Nevím, o co jde, ale je to můj starý přítel a já mu vždy chci vyjít vstříc. Je to kamarád. Uděláme, co je v našich silách. Tomáš a jeho přátelé se moc těšili, ale Steven byl trochu smutný. Máš velké štěstí, Tomáši. Být užitečný je moc důležité. No tak, Tomáši, měli bychom jet. Najednou vletěl do Tomášova komína nápad. Možná bych měl Stevenovi říct, že hrabě má pro něj práci. Myslím, že to není moc dobrý nápad, Tomáši. Hrabě říkal, aby si mu nic neříkal. Ale on je tak smutný. Musím mu to říct, abych ho rozveselil. James a Percy nevěděli, jestli Tomáš dělá správně. Ale Steven se rozesmál. Víš to jistě, Tomáši? Jsem starožitnost. Proč by tě hrabě posílal do doku na opravu? Nevím, Tomáši. Ale už jsem viděl, jak lidé dělají věci, které neměly smysl. Možná si chce na mém kotli vařit čaj. Ne, má pro tebe opravdovou práci. Opravdu? Ano, uvidíš, Stevene, hrabě ze Sodoru je samé překvapení. Percy, Tomáš a James stoupali po kolejích nahoru k hraběcímu pozemku. Hrad nyní vypadal úplně jinak, když byl opravený. Páni, hrad vypadá úžasně. Všichni jsme na tom tvrdě pracovali. Nechce hrabě náhodou, abychom odvezli všechen tento nepořádek? To mi nepřipadne jako příliš speciální úkol. To není váš speciální úkol, Jamesy. Jeďte za mnou! Juhu! U všech uhlíků. Tyjo. Percy, Tomáš a James byli zvědaví, jaký zvláštní úkol si pro ně hrabě připravil. Konečně byl opraven Henryho pojistný ventil a on se mohl vrátit zpátky ke svým úkolům. A také Steven se nemohl dočkat své nové práce. Nevíš, jakou dostanu práci, Viktore? Promiň, příteli, ale nic o tom nevím. A co ty, Kevine? Promiň, Stevene, já ani nevím, jakou jsi měl práci předtím. Buď trpělivý, příteli, jsem si jistý, že někdo přijde a řekne ti, co máš dělat. Avšak Steven nebyl moc trpělivý a příliš se těšil. Nemohu tady jen tak stát a nic nedělat. Jsem plný páry, rozumíš? Musím rozpohybovat kola a jet. Naschledanou, Viktore! Naschle, Kevine! Stevene, kam jedeš? Jako statečný rytíř z dávných dob vyrazil Steven hledat svoji novou práci. Percy, Tomáš a James už zjistili, jaká je jejich nová práce. Pomáhali stavět střechu nad částí hradu. K
lokomotivám byly připojeny valníky, na kterých stálo vysoké lešení, po němž se vytahovaly střešní trámy. Lokomotivy se přesunovaly tam, kam bylo potřeba trám vytáhnout. Takovou práci nikdy předtím nedělali. Všechny tři museli navzájem spolupracovat. Gordon táhl rychlík, když se najednou vedle něj objevil Spencer. Ahoj, osobáku, jsem zpět. Budeme opět závodit, Gordone? Ano, budeme. A tentokrát žádné odbočování na vedlejší kolej. Jako kdybych něco takového dělal. Spencer se snažil dostat do čela, ale Gordon s ním držel tempo a závodili vedle sebe. Ale pak se objevil problém. Jo. Gordone, koukej dopředu. Na kolejích před Gordonem něco bylo. Byl to Steven. Opět jsem vyhrál, pomalý vagóne. To je urážka. Pospěš si, Stevene. Myslel jsem, že ti říkali raketa. Schlaď své písty, velikáne. Jedu tak rychle, jak jen dokáže. Gordon nemohl nic dělat a musel jet pomalu. Tomáš a jeho přátelé zatím stále pracují na hradě. Pomalu, Percy! Promiň, nechtěl jsem se zakymácet. Uklidni se a dávej pozor! Oba si dávejte pozor. Pak se objevil problém. Zastavte! Tomáši, zastav! Naštěstí se nikdo nezranil. Jste všichni v pořádku? Já ano. Já ne. Jsem úplně celý zaprášený. Potřebuji se hned umýt. Teď se nemůžeš jít umýt, Jamesy. Musíme počkat v práci. Hrad by nebyl včas připravený. Chápu, že můj nátěr není tak důležitý. Buxton a Diesel byli velmi překvapení, když spatřili Stevena, jak se vrací zpátky do doku. Co je to za starožitnou lokomotivu s dřevěným kotlem, Buxtone? Netuším. Mám se ho zeptat? No, obtěžuj se. Uhni mi z cesty, ty malá mašino. Máme tady práci. No jo, to já také, pane Olejovko. Pane Olejovko. Jmenuji se Steven a hledám si novou práci. Tady v Brandemských docích, víš to jistě? Tohle není místo pro starou lokomotivu jako si ty. Ranky má pravdu, starouši. Nejlepší bude, když odtud zmizíš a necháš moderní lokomotivy pokračovat v práci. Promiň, Stevene, rád jsem tě poznal. Chudák Steven byl velice zklamaný. Ale když jeho nová práce není v Brandemských docích, rozhodl se pokračovat dále a hledat jinde. Jakmile bylo vše po nehodě odklizeno, začal Tomáš a jeho přátelé tvrdě pracovat, aby střechu dokončili. Konečně byl zasazen na své místo i poslední trám. Práce byla hotová. Hurá! Jsem na vás velice pyšný. Dohromady jste odvedli skvělou práci. Už brzy bude všechno připravené na mé velké překvapení. Vsadím se, že vím, co to je. Jste králem Sodoru, pane. Ne, Percy, nejsem králem Sodoru. Pak co? Je to za překvapení? Pojďte ven a já vám ho ukážu. A mohu se pak jít opláchnout, pane? Samozřejmě, že můžeš, Jamesy, samozřejmě, že jo. Steven měl namířeno do modrohorského lomu. V lomu se pro lokomotivu vždycky najde nějaká práce. Modrohorský lom byl mnohem větší a hlučnější než všechny lomy, jaké kdy viděl.
Zdravím tě. Ahoj. Já se jmenuji Luke. A kdo jsi ty? Já jsem Steven a hledám si novou práci. Nenašla by se tady? No, nejsem si jist. Další lokomotiva se vždycky hodí. Ale máš opravdu dost síly na takovou práci? Sílu? Když jsem pracoval v dolech, vozil jsem 4 vagóny. Dejte mi šanci a uvidíte. Chci být opět užitečná mašinka. Tak dobře, nic za to nedáme. Steven byl připojen k dlouhé řadě vagónů plných břidlice. Můžeš jet, Stevene. Jenže byly příliš těžké. Muž odpojil jeden z vagónů a Steven to zkusil znovu. A znovu. A znovu. Dokud se Steven konečně nerozjel s jedním vagónem dopředu. Vidíte? Já říkal, že to zvládnu. Teď sledujte, jak rychle umím jezdit. Zatáčce dávej pozor, Stevene. Dávej pozor! Bylo ale už pozdě. Když Steven vjel do zatáčky, těžký vagón ho táhl dále dopředu a málem ho strhl z kolejí. Je mi líto, Stevene, jsi milá lokomotiva, ale myslím, že tahle práce se pro tebe nehodí. Vagóny, které jsem vozil v dolech, nebyly tak těžké jako ty tady. Byly také mnohem menší. Není v okolí nějaký důl? Kdysi býval starý důl blízko zříceniny hradu Alvsted, ale myslím, že už tam nikdo nepracuje. Možná by se tam pro mě něco našlo. Naschledanou. Stevenovo hledání nové práce ještě neskončilo. Na hraběcím pozemku byli Tomáš, James a Percy překvapeni, co skrýval hrabě ve svých bednách. Byly v nich trůny a katapulty, vlajky a gobelíny, staré sochy, štíty a brnění z celého světa. Podívej, Tomáši, další kovový muž. Tomáši, tenhle se hýbe, je živý. Vidíš, někdo mu v tom trochu pomáhá, Percy. Tohle vše je součást mého velkého překvapení. Chystám se hrad Alvsted znovu otevřít pro veřejnost. Návštěvníci se budou jezdit ze široka daleka, aby si prohlédli mou sbírku středověkých pokladů. I královskou zlatou korunu? Ne, Tomáši, bohužel jediná věc, která mi ještě chybí, je královská zlatá koruna. A víš co, Tomáši? Tvůj přítel Steven bude hradní průvodce. Správně. Jestli chceš, Tomáši, už můžeš Stevenovi o jeho práci říct. A teď už se mohu jít umýt. Ano, Jamesi, samozřejmě, že můžeš. Budu vás tři ještě potřebovat. Rád bych, abyste odvezli tyto neposlušné vagóny. Hiro byl šťastný, že se vrací z pevniny zpátky na Sodor. Když tu... No páni! James byl šťastný, že se může konečně nechat umýt. Když tu... Co to bylo? Gordon a Spencer byli šťastní, že spolu mohou opět závodit. Když tu... Kde to byl? Mě se neptej, nikdy jsem neviděl. Dvě rychlé lokomotivy, Connor a Caitlin, se zastavily na červenou. Obě byly proudnicové, stejně jako Spencer. Ahoj, já jsem Connor. A já jsem Caitlin. Jedeme na otevření hradu Alvsted, vezeme cestující z pevniny. Tohle je naše testovací jízda na čas, dáváme si menší závod, přidáte se? No, víte, vlastně se musím vrátit zpátky do Knapfordu. Ano, obávám se, že mám nějakou práci, nikdy nezávodím. Ne, jsme příliš zaneprázdnění, abychom mohli závodit.
Jak je libo! Steven přijel ke svahu pod hradem a najednou si všiml kolejí ke starému dolu. Fajn, tohle by mohla být má poslední naděje. Musím se předvést v tom nejlepším světle. Steven se vydal na cestu po zarostlé koleji. Když konečně dorazil ke vchodu do dolu, zjistil, že je zatlučený prkny. Vážně je to pravda. Už tady nikdo nepracuje. Tomáš se mýlil. Už pro mne žádná práce neexistuje. Jsem příliš pomalý, starý a slabý. Tomáš a Percy se chystali odvést vagóny plné nepořádku. Hrabě se domníval, že jsou příliš těžké pro dvě malé lokomotivy. Musím rychle zavolat do depa a poprosit, aby James se poslal zpátky. Tomáš nechtěl, aby se James vracel. Jsem si jistý, že to s Percym zvládneme, pane. Těšil se, až řekne Stevenovi o jeho nové práci. Počkej, Tomáši, neměl by jeden z nás jet vepředu? Co budeme dělat, až vyjedeme na vrchol? Ale bylo příliš pozdě. Vagóny už vyjeli na vrchol kopce, spustili se dolů a vlekli Tomáše a Percyho za sebou. Do spálených uhlíků! Neposlušné vagóny byly příliš těžké, aby mohli zastavit. Rychleji! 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 To zní jako splašený vlak? Existovala jediná cesta, kam utéct. U bublajícího kotle, Percy, to bylo vážně ochlup. Tomáš a Percy táhli těžké vagóny zpátky a cítili velkou úlevu. Nevšimli si, že chudák Steven byl uvězněn v dole. Na ostrově Sodor se všichni těšili na velkolepé otevření hradu Alvsted. Přijížděli návštěvníci z různých koutů pevniny. Všechny lokomotivy pilně pracovaly, aby vše bylo připraveno. Tomáš jel do depa za Stevenem. Ahoj, Viktore, kde je Steven? Já nevím, Tomáši. Odjel a velmi pospíchal. Pořád se vyptával na svou novou práci. Na svou práci? Vždyť ani nevěděl, jaká práce to je. Kam jenom mohl jet? Tomáš měl o Stevena strach a obavy měli i James a Percy, kterým se Tomáš svěřil. Vidíš, Tomáši, hrabě tě varoval, aby si nic Stevenovi neříkal. Teď vidíš, jak to dopadlo. Nijak to nedopadlo, najdeme ho. A tak James, Tomáš a Percy vyrazili hledat Stevena. Každého, koho potkali, se ptali, jestli ho neviděl. Je mi líto, Percy, ale opravdu jsem ho neviděla. Myslím, že se u hradu neukázal. Ta starodávná lokomotiva, jo, byl tady, Jamesy. Diesel mu řekl, aby se od něj držel dále. Vypadal jako milá lokomotiva, Tomáši, ale vagóny byly pro něj moc těžké. Nikdo nevěděl, kam Steven zmizel a navíc se začínalo stmívat. Pátrá se po Stevenovi. Chci říct po mně. Pomoc! Zdá se, že si odtud budu muset najít cestu sám, dříve než mi dojde pára.
Steven projel celý starý důl, ale další cestu ven nenašel. A když ve spěchu vyjížděl do zatáčky, náhle narazil do velkých balvanů. A několik kamenů se svalilo na zem. V Tidmouthském depu pověděl Tomáš o Stevenově zmizení ostatním. Nemohl ujet moc daleko, Tomáši. Ale mohl by být v nebezpečí. Neměl si mu říkat, že má práci, když žádnou neměl. Ale hrabě má pro Stevena práci. Musíme ho společně najít a dostat ho do bezpečí. Když zvířený prach opadl, spatřil Steven mezi kameny dřevěnou truhlu. Musím ji odsunout z cesty. Je u všech vagónů. Následující ráno Tomáš probudil všechny lokomotivy velmi brzy a měl na mysli pouze jedinou věc. Pojeďte, mašinky, rozpalte své kotle, musíme najít našeho kamaráda Stevena. Tomáši, Jamesi, Percy, kam všichni jedete? Omlouvám se, pane, ale nová lokomotiva hraběte ze Sodoru se ztratila a my ji musíme najít. Neviděl někdo Stevena? Viktor mi řekl, že odjel do depa a už se nevrátil. Potřebuji ho při otevírání hradu Alvsted. I zítra! No tedy. Prosím, pane, já, Percy a James vám chceme pomoci s hledáním. Tak dobře, Tomáši, mohu tvou práci přidělit jiné lokomotivě. Děkuji, pane. Ach, ano, děkuji vám za pomoc. A měl bych uvědomit také sodorskou pátrací a záchranou službu. Když se nedá něco najít, stále hledáš dokola jen. Nevíš dál, kam už zajít, hledáš marně celý den. Pomůže vždy v nouzi přítel, to ví každý z nás. Stačí se jen rozhlédnout a najdeš všechno z nás. Pátrej všude kolem, vlevo, vpravo, horem, dolem. Stevene! Stevene! Když se nedá něco najít, stále hledáš dokola jen. Nevíš dál, kam už zajít, hledáš marně celý den. Pomůže vždy v nouzi přítel, to ví každý z nás. Stačí se jen rozhlédnout a najdeš všechno z nás. Pátrej všude kolem, vlevo, vpravo, horem, dolem. Pátrej všude kolem, vlevo, vpravo, horem, dolem. Pátrej všude kolem. Prohledali seřaďovací nádraží, stanice i tunely. Ale po Stevenovi nikde ani stopa. Nesmím přestat vyfukovat. Chudákovi Stevenovi docházela pára. To snad není pravda. Motám se stále dokola. Tohle je tunel, ze kterého jsem vyjížděl. Otáčel kolem po kolu a snažil se jet dále, ale... Já už neujedu ani jeden centimetr. Počkej, Tomáši. Možná bychom se měli podívat tamhle. Tam Steven není, Percy. Tahle kolej vede do Starého dolu. Jeli jsme po ní, když nám utekly neposlušné vagóny. I tak bychom se tam měli podívat, Tomáši. Jen pro jistotu. Dobře, Percy, pojedu tam. Ty se běž ještě podívat do lomu. Neboj se, Tomáši, my Stevena najdeme. Tomáš si razil cestu po zarostlé koleji. Stevene! Stevene!
Konečný úsek koleje byl ve špatném stavu. Dřevěné pilíře byly strouchnivělé. Tomáš dorazil na konec trati a zjistil, že vchod do dolu je zasypán kamením. Věděl jsem, že tady nebude. Už chtěl odjet pryč, když si všiml, že pod kolejem něco leží. To je Stevenův komín! Stevene! Stevene! Tomáš! Steven se snažil zapískat, ale nešlo to. Jeho kotel byl téměř vyschlý. Je to k ničemu. Steven tady není. A tohle pravděpodobně není jeho komín. Steven se snažil znovu zapískat. Sebral všechnu svou sílu a... U všech uhlíků, on je tady. Neboj se, Stevene. Zachráním tě, ano? Jen potřebuji pomoc odstranit tyhle kameny. Tak rychle, jak jeho písty dokázaly pumpovat, Tomáš pospíchal do hradu, aby našel nějakou pomoc. Jacku! Jacku! O, co se děje, Tomáši? Potom společně s Jackem spěchali zpátky do starého dolu. Stevene! Jsem zpátky a přivezl jsem svého kamaráda Jacka. Je to buldozer. Dostaneme tě odtud, Stevene. Steven neodpovídal. Tohle je práce pro Jacka. Neboj se, Tomáši, já ty balvany odklidím. Vchod byl brzy uvolněn a Tomáš spěchal dovnitř. Opatrně, Tomáši. Rezavé koleje se pod Tomášovou váhou prohýbaly. Tomáš po nich statečně vjel do dolu. Stevene? Stevene? Tomáši! O, myslel jsem, že jsi na mne zapomněl. Už jsi v bezpečí, Stevene. Přijel jsem tě odtud dostat ven. Vážně? Říkal jsem si, že bych se chtěl věnovat hornické práci. Nedokázal jsem najít ani cestu z tunelu. Bojím se, že jsi neměl pravdu, Tomáši. Já už nejsem k ničemu užitečný. Nesmysl. Hrabě má pro tebe práci, Stevene. Budeš pracovat na jeho pozemku. Práci pro tak zastaralou lokomotivu, jako jsem já? Víš to jistě? Ano. Opravil hrad Alvsted a ty v něm budeš provázet návštěvníky. Budeš novým hraběcím rytířem v nablízkaném brnění. Opravdu. Ty jo. Děkuji ti, že jsi mne zachránil. Ve starém dole bych moc užitečným rytířem nebyl. Stevene! Zpráva o Stevenově záchraně se rychle rozšířila. Nedošli jste se na mne všichni podívat, že ne? Samozřejmě, že došli. Jsi velmi důležitá lokomotiva. Musíme tě připravit na zítřejší velký den. Co jsem ti říkal? A pane, našel jsem velkou dřevěnou truhlu. Uvnitř byla... Ach ne! Opatrně! Pozor! Kolej se hroutí! Cítí mi to! Drž se! Musíš se držet! Už jedu, Tomáši! Drž je pevně, Jacku! Uhlíky a popel! Rychle, Tomáši! Vytáhni nás zpátky! Už nás dlouho neudrží! Snažte se! Hurá! Dobrá práce! Bravo, Jacku, bravo, Tomáši! Musíme se všichni připravit. Zítra nás čeká velice zvláštní den. Následující den se hrad Alvsted otevřel. Přijeli hosté ze všech koutů ostrova i pevniny. Vidíš, Tomáši, kovový muž je opravdu živý a mává. Nebuď blázen, Percy. Brnění nemůže mávat. Cože? Trada!
Vlastně, jen když v něm nikdo není. Dámy a pánové, lokomotivy a vagóny, rád bych vás všechny přivítal na hradě Alvsted. Výborně, vynikající. Je zde stále hodně práce, ale já doufám, že se mi podaří hrad krále Gordika opravit tak, abych mu vrátil jeho slávu. A teď mi dovolte, abych vám představil mou speciální parní lokomotivu Stevena. Vidíte, že Steven je opravdovým znalcem dějin, protože toho už hodně zažil. Společně s Milly vás více než rádi provedou naším nádherným hradem a jeho okolím. A to není vše. Stevenovi se podařilo najít něco, o čem jsem se domníval, že je ztraceno navždy. Zlatou korunu krále Godrika! Omlouvám se, Stevene. Kdybych ti o nové práci neřekl, nikdy by ses nezatoulal a nebyl uvězněn ve starém dolu. Kdyby nebylo tebe, byl bych tam uvězněn doteď. A kdybych nebyl v dole, nikdy bych nenašel královskou korunu. Drahé dámy a pánové, v dávných časech na ostrovních hradech spolu zápasili rytíři ze Sodoru. A dnes budou spolu zápasit naši dva vlastní rytíři v nablízkaném brnění. Connor a Caitlin. Ahoj, Spencere a Gordne. Proč také nezávodíte? Bude se vám to líbit. Ha, to je výborný nápad. Tedy pokud bude pan přednosta souhlasit, samozřejmě. Vzhledem k této zvláštní příležitosti by to pro jednou snad nevadilo. Rytíři v nablízkaném brnění na značky. Připravte se, start! Valí se velkým rakotem, tahle jízda jede dál. Tahle ta jízda je báječná, kdo by se jí bál? Všichni rychle jedou, pomalu to nedovedou, to jsou mašinky. Dneska nádherný den máme, hej, cestu další známe. Dneska nádherný den máme, cestu další známe. Valí se velkým rachotem, tahle jízda jede dál. Tahle ta jízda je báječná, kdo by se jí bál? Všichni rychle jedou, pomalu to nedovedou, to jsou mašinky. Dneska nádherný den máme, hej, cestu další známe. Dneska nádherný den máme, hej, cestu další známe. Vyrobilo studio Bear v roce 2013. Všichni rychle jedou, pomalu to nedovedou, to jsou mašinky. Dneska nádherný den máme, hej, cestu další známe. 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 Dneska nádherný den máme, cestu další známe, dneska nádherný den máme.